Akce. Tak to řekni. Tak to řekni ty. Konference bude. Employer Branding Experience. Už za pár dnů to vypukne přesně tady, Le Royal na Vinohradech, 21. září. A máme full house, takže vám všem, kteří jste se přihlásili, moc díky. A těšíme se na vás. Jirko, na co se těšíš? Já se těším hlavně na to, že tady potkám spoustu zajímavých lidí a uslyším řečníky, zajímavý lídry z firem, který se tomu budování značky zaměstnavatele systematicky a každý den v těch svých firmách věnujou a že se dozvím něco o tom, co se jim daří a taky o tom, co se nedaří, abych se něco naučil. Pěkný. A čeho se bojíš, Petře? Bojím, je. No tak hlavně, že budu trapný jako moderátor, no ale tak snad to ti řečníci dají za mě. Takže 21. září tady, těšíme se na vás. Moc. Na viděnou. Ahoj.